Zdraví vás Pepa Král, právě sedí v našem Ferrari 488 GT3. Je to auto, které je právě na výstavě v Legnanech na Racing Expo. Je to tady super, takže věřím tomu, že když přijdete se podívat, určitě vás to bude bavit. Od krásných našich velkých táčů, je tady formule, GTčkové závody, vidí opravdu diváci všechno, takže doufám, že ten, kdo přišel, se mu to tady líbilo, přeju tomu mnoho úspěchu a mnoho dalších let.